Strana 6, cvičení 2, přečteme si zadání. Rozhodněte, zda je číslo zaokrouhleno na miliony, deseti miliony, sta miliony nebo miliardy. Tak se na to podíváme. Před zaokrouhlením 14 874 321 po zaokrouhlení. 15 milionů zaokrouhleno na. Takže tady je to zaokrouhleno na tento řád. Zajímal nás tento řád? Ano, osmička zaokrouhleno nahoru, čtyřka se změnila na pětku. Takže je to zaokrouhleno na miliony. Tady se podíváme, jak je číslo 945 milionů 327 815 zaokrouhleno na 1 miliardu, tak to je jasné, to je na miliardy. A já si myslím, že hodně z vás už pochopilo, takže budu pracovat pomaleji před zaokrouhlením. 456 324 126 je zaokrouhleno na 460 milionů. Na co je to zaokrouhleno? Řekněte si to na hlas. 10 miliony. Tady to jsou miliony, tohle to jsou 10 miliony. Další číslo. 761 213 987 je zaokrouhleno na 800 milionů. Na co jsme zaokrouhlovali? Zase si to řekněte na hlas, ať to zazní. 100 miliony. 165 milionů 365 817 je zaokrouhleno na 165 milionů. Na co jsme zaokrouhlovali? Na jaký řád? Zase na hlas? Miliony. No a pro jistotu. Řešení svítíme zeleně takže tohle bylo takové procvičení za okrouhlování abychom si uvědomili na jaké řády jsme čísla zaokrouhlovali